No to je štěkulinda. A nahoru utíkej. Udělej ještě, udělej. Já udělám taky ještě. Já taky udělám. Tak udělej, tatínek tě točí. Tam se netočí vesnice. Tak na něj nefouká vítr zrovna. Fouká, ale fouká. Tak šup nahoru. Pojedeš ještě jednou? Klaudísku, pojedeš ještě jednou na žuchačce? Tak a teď mi zamávej. A co nebouchnu tak? Buď opatrná. Budu. Hezky. Já jsem byla šikulka. No šikulka, seš moc velká. Šup do semínka. Šup do semínka. Šupla do semínka. Kam jsi šupla? Šup do semínka. A co to je? To bylo šup do semínka přečeteci. Do semínka. Já. A co to je semínko? Ano, to bylo semínko. Ano, bylo to tatínku semínko. No tak jo. A pojedeš ještě jednou, abych tě natočil. Víš, A zamáváš mi, až pojedeš. jsem mapa. Papa! Ahoj. Ahoj! Ahoj! Ahoj kapitáne. Už tě vidím. Ty mě vidíš? Tak pojď rychle. Super. Já jsem byla komanda. Co jsi byla? Nebyla jsem komanda, ne. Ne? Mm, A co pak jsi byla? Kapitán? nebyla jsem kapitán, ne. Ani kapitán? Tak jsi byla princezna žuchačka. Já jsem nebyla princezna Žuchačka, nebyla. Tak jsi Klaudinka Lecková? Jo, byla jsem Kodenka Lačková. Já jsem Kodenka Lačková. A kde bydlíš? Jo, Bydlíš? jenom šupnu. Dobře. Ještě jenom šupnu. Tak žuchni. Šup do semínka. Tátinku, chytej mě. Nemohu spadla. Já jsem to viděl. Maminka hned půjde se náma. Hned půjde se náma. Maminka připravuje papu. Jo. Jo, tátinku. Tak jedem. Hezky. Ty jsi mě chytal. Skoro.
kde pak? Tam je pavučina, tak je tam pavučina. A ty se jí bojíš? Bojím. Tak ji sundej. Nesundám. A tam bydlí ale pavouček, který chytá mouchy, aby nás neotravovali. Pavoučci jsou hodný. Nemůžu chytnout, ne. Ty je musíš chytnout ty. Tak ho tam necháme pavoučka bydlet. Jo. A ukážeš mi, kde je ta pavučina? Tak mi to ukáž. Tam moje pavučina, tam bude daleko. Daleko, tak se jdeme na ní podívat. Jeden, tady je. Kde? Tady je, ona je tady. Já ji nevidím. Chytneme ji. Nechytnem. Plačneme ji. Neplácnem. Kdo by pak chytal mouchy? Máš tu plácačku na mouchy? Mám. A kde ji máš? Nevím, kde mám. Nenechala se jí u babičky, anebo doma ji máš? U babičky mám. U babičky já ji mám. Tak necháme toho pavoučka, aby je mohl chytat ty mouchy. Jo. Tak jo. Já tam nemůžu vylezt, ne. Tak tam nepolezem a budeš si hrát třeba na písku. Nebudu. Je čiše chloupa. Tak dobře. Tak dobře. Je nečiše chloupa. Tam je pavučina. Ne. Tam je pavučina. Já na ní nemůžu lézt. Já nemůžu. Dej tam před chvilkou ti nevadila.